Věřím, že vy už teď pracovat nemusíte a můžete si v klidu vychutnat naše VIP zprávy. Dobrý večer. Režisér a bývalý kaskadér Petr Jákl je už 2 měsíce dvojnásobným otcem. V květnu jeho žena Romana Jákl-Vítová porodila holčičku Elisu. Na procházce po pražské zoo nám Petr prozradil, jak moc se manželům od té doby změnil život a jestli jsou pro ně dvě dcerky spíše dvojnásobná radost anebo starost. Modrý tygr. To je po dlouhé době nový český film pro děti. Filmařím chtějí navázat na tradici dětských filmů, jako byly třeba Lucie Postrach ulice, Nefňukej Veverko nebo Páni kluci. Kromě dětí a našich předních hereckých osobností si zahrál ve filmu i živý tygr. To, že se zpěvačka Ilona Čáková bude vdávat, není žádným tajemstvím. Její velký den bude už za pár týdnů. A protože jsme s Ilonou přítelkyně, je mi ctí, že jí mohu pomoci s přípravami. Mezi ně patří i výběr svadebních šatů, proto jsme se sešli u návrháře Josefa Klíra a kamera VIP zpráv u toho také nechyběla. Popová hvězda Madonna má starosti se svojí 14-letou dcerou. Ta se totiž nechala slyšet, že se za svou matku stydí. Tedy nesnad za její hity, ale za to, jak si vede v soukromém životě. Lourdes se vůbec nelíbí, že milenci její matky jsou věkově blíž k ní než k 53-leté zpěvačce. Herce Martina Písaříka dobře znáte jako Tomáše Hlaváčka z oblíbeného seriálu Cesty domů. Možná si ale neuvědomujete, že Martina z obrazovky slýcháte častěji, než si myslíte. A navíc se vydává i na dráhu hudebníka se svou vlastní kapelou Akustik. Ze společnosti je to všechno, přeji vám krásný večer a budu se na vás těšit opět zítra v 19:50. Na viděnou.